Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude těch 15 faktů o mně, jak jsem vám slibovala. Takže můžeme jít rovnou na to. Že chodím na Gimple, nebudu říkat jaký. Taky mě hodně baví vytvářet a mám to fakt ráda, ale poslední dobou jsem moc nevytvářela, protože na to nemám moc čas a kvůli učení. A myslím vytváření jako třeba z papíru a tak dále. Moje oblíbené jídlo jsou špagety, normálně s červenou omáčkou rajčatovou a taky carbonara špagety. Já prostě mám ráda špagety a těstoviny. Můj oblíbený film a seriál, to řeknu dohromady. Můj oblíbený film je třeba Koralina a nebo Megan. Fakt jako prostě Megan je dobrý horor, na tom se shodneme. A pak tady mám 3 seriály, které jsou fakt boží. Takže Wednesday, Squid Game, asi nejlepší z nich, prostě na jakoukoliv dobu, Friends. Další fakt je, že mám psa, jmenuje se Jack a jsou mu 2 roky. A dostali jsme ho, jeli jsme pro něj zrovna na Valentína. A rase je to Jack Russell, proto jsem ho pojmenovala Jack. Jeden z mých velkých cílů je dosáhnout na YouTube 10 000 odběratelů, tak doufám, že se mi to podaří a když to půjde dobře, tak klidně víc. A docela ráda čtu, pro mě to baví, mám teď oblíbenou spisovatelku, takže vám to semka klidně dám a jdeme dál. Umím vydávat takový zvláštní zvuk, takže vám to teď ukážu. Nesnáším tábory, prostě to nemám ráda, byla jsem tam jednou a fakt mě to nebavilo a to asi jako já k tomu nemám nic víc říct, jako fakt to nebyla zábava, ale jako moje nejoblíbenější roční období je léto, prostě léto je best. Je teplo, můžu chodit jenom v šortkách, nemusím se nabalovat strašně moc, jako v zimě. A prostě jsou prázdniny a mám narozky. Můj nejdivnější sen, který si pamatuju, je noční můra, při který se nějaký věci zpomalujou, nějaký jsou hrozně rychlé. Je to fakt divný, ale stává se mi to, když jsem nemocná, jo. A je třeba, že je tam nějaký obr a drží takhle malý jako prstýnek, já fakt nevím, prostě v tom snu jsem z toho úplně hotová. Pak taky, že jede nějaký obrovský prostě obr na nějakém úplně mini kole, jo. Fakt je to divný, ale a taky tam lítají různý tvary, jsou to jako vlastně takový krychle s zaoblenýma rohama a je ten svět takový oranžový, jo, prostě asi vám k tomu víc neřeknu, protože je to prostě divný. Můj nejtrapnější moment, co se mi kdy stal, bylo, když jsem jednou byla u kámošky a vlastně její taťka jezdil na motorce a já jsem viděla jednoho člověka, který mu byl fakt podobnej, aspoň z dálky, prostě měl stejný oblečení na sobě a samozřejmě jak měl helmu, tak mu nebylo vidět do obličeje. A já jsem zavolala ahoj a jakože totálně nahlas. A moje kámoška s mojí ségrou se na mě podívali, jak kdybych prostě spadla z Marsu. A pak když přijel blíž, tak se viděla, že je to nějaký starý dědeček na motorce. Jedna z mých nejoblíbenějších her na mobilu je Minecraft. A ne ten fejkovej, ten pravej, protože ten fejkovej
tam jsou prostě ty věci divný. Můj nejoblíbenější youtuber je Tadeas. Tadeas podtržítko, ne Tadeas Kuběnka. Prostě Tadeas. Je to fakt skvělý youtuber, má fakt dobrý videa, takže určitě ho si vyhledejte a dejte mu odběr, pokud ještě nemáte, protože je fakt dobrý. Poslední fakt o mně. Můj strejda je Jiří Mádl. A tohle je pro dnešní video všechno, takže se uvidíme u dalšího videa. Tak čauky!